Takže ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa a dnešní video bude unboxing. Tohle video už jsem si připravovala trošku díl, ale jak určitě vy, kteří jste si už někdy z AliExpressu objednávali, víte, tohle dodání tak nějak v průměru to trvá měsíc, takže už někdy před měsícem jsem tyhle věci objednávala a čekala jsem, dokud mi nepřijdou. Co vám můžu říct, je to věc, kterou jsem v životě neudělala, že by mi přišel balíček nebo že bych si něco koupila a neotevřela to hned. Takže jak mi přišly první tři balíčky, tak už jsem z toho byla tak nervózní, že jsem musela uklidit úplně pryč. Protože jsem je prostě chtěla hrozně mermomocí otevřít a kouknout se, jestli to vypadá dobře, jestli je to to, co jsem objednala, jestli si nebudu stěžovat nebo otvírat spor, protože to na tom AliExpressu jde, pokud nejste spokojeni s tím zbožinou, pokud vám vlastně vůbec nepřijde. A hlavně takhle jsem ani nemohla, nebo nemůžu říct, co mi vlastně ještě nepřišlo, jo. Pokud mi třeba nepřišla úplně ta první věc, co jsem objednala, tak už je to docela dlouhá doba, už bych mohla něco s tím dělat. Takže jsem se rozhodla, že to udělám dneska, že nebudu už čekat na ty další tři balíčky, které mi chybí a budu doufat, že ty věci, které jsem chtěla tady do toho unboxingu, tak tady budou. Takže tohle jsou všechny ty balíčky, já vám to takhle, nevím jestli je, no, a nech je trošku víc. Já vám je i spočítám teda, tohle jsou teda balíčky, které budeme otevírat a jsou to teda věci z AliExpressu do 3 dolarů, což znamená, dolar by teď mělo být nějakých 24-25 korun, takže 25 krát 3, 60-75 korun, takže řekněme do těch 80. 12 věcí by to mělo být, takže se dáme do toho. Takže jako první tady mám tenhle ten malej balíček. Je tady napsaný, že je to stud earrings, takže by to měly být asi teda naušnice. Tady. Já jsem tady měla balíček, no dobrý. Vůbec nevím, jak dlouho toho mám, jako. Takže měly by to být naušnice. A je tady napsáno, že stály $1.30. Ale to oni si tam můžou vymyslet, že jo, tu cenu. Takže nějak opatrně. Tak, ano, a jsou to naušnice, vůbec nevím, že se tohle... Jo, to bude tamto. Takže je pytlíček prázdnej. A koukneme se, co nám přišlo teda. Takže v balíčku bylo několik balíčků. Tak je pomalu otevřeme. Jo, takže tohle jsou naušnice. Já jsem chtěla hrozně dlouho, oni frčeli snad minulej rok, nebo možná i předminulej. Ale neobjednala jsem si je tak až teď teda. Takže jsou to takovýhle zlatý naušnice ve tvaru křížku. Další věc, která byla v tomhle balíčku, je řetízek. Jo, a to je ten, jak má na konci ten přívěšek, jenom takhle tu čárku. Já vám potom určitě pod video dám odkazy na všechny ty věci, takže se tam určitě můžete kouknout, kolik to stojí. Další věc je takhle v pytlíčku. To bude asi taky řetízek, to vypadá. Jo, to je ten trojtej. A to je šmaragd, to má zapínání. Zapíná si tady za to. Takže to je takhle trojtej, taky zlatej, je to jakoby jeden řetízek, ale je trojtej, to vidíte, jo. Že opak budu takhle nosit. Ty se mi hrozně líbí tady ty trojitý, nich tam měly víc, ale tam jde o to, že tady z toho AliExpressu to má to prostě za chvíli černý, jo. Ale zase, když to stojí nějakých 10 korun, tak nekupte to, že jo. Tak další věc, která byla v balíčku, je tenhle náramek. Na ten jsem zvědavá, protože vypadá, že bude asi malý. A hlavně to je přesně takový to, jak to vidíte, a už víte, že prostě za dva dny to bude černý. Au, au, a, dobrý.
Jo, ale vypadá hezky, vypadá hezky. Je mi. Takže to je asi hlavní. Pak tady je další náramek. Tak tohle si pamatuju, tuhle objednávku. To vím, že ta byla mezi prvníma hned. Když jsem to vlastně objednávala, tak mě napadlo, že bych udělala tohle video. Je roztrhnu. Jo, a to je obyčejný takhle zlatý a má takový hezký detail, srdíčko, takový malinký. No, akorát to teda je docela velký náramek, to nevím. Jako on držet bude, no, ale ono možná ho budu nosit takhle tady. Taky nemusí vypadat špatně. Tak a poslední věc, co byla tady v tom balíčku. Jo, tak to je tady ten. To je takovejhle řetízek. Takhle, je to vidět. Tak to by měl být teda takhle. No tak ten je taky hezký, ale ten asi bude padat, no. Tak ten ztratím za chvíli, to už vím teď. Tak a to byl teda první balíček. A můžeme se vrhnout na druhý balíček. A to je, jo, to jsou ty aplikace teda. Aplikace, tak se koukneme na aplikace. Já si možná myslím, že vím, co to je. No a je to ono. Já jsem si objednala pár takovejhle krásných, a nevím jak tomu, je korálků nebo třpitkatejch prostě blbůstek. A objednala jsem je kvůli dalšímu videu, který vám teda asi ještě neprozradím, ale to jsou teda tady ty třpitivý blbůstky, teda uvidíte určitě ještě jednou. Tak pak tady mám další věc, je to úplně tenouká věc. Car stickers, tak to už vím taky co je. Jsem si objednávala z AliExpressu samolepku na auto, úplně nejúžasnější na světě. A objednala jsem si rovnou i takovýto přichytávací na palubovku, na telefon. Mám pocit, že v růžové barvě. Ale teď já vůbec jako, teď teda, ježišmarja, teď teda netuším, jsem si úplně jistá, možná to byla fialová. Jo, takže tady už vidím samolepku. Tak tohle je prosím nejúžasnější samolepka na auto, jakou můžete mít. Já ji úplně zbožňuju. Takže to je ona. A ta druhá věc, jo, tak nakonec fialový. A tohle by mělo být takovýto, ono je takovýto plastový, jak si to jenom přilepíte na tu palubovku a dáte si na ten telefon nebo vlastně cokoliv jinýho a ono to má ten povrch, že to vlastně nesklouzne. Tak to jsem zvědavá, jako jestli, jo, ono to fakt lepí. Pak to lepí, no, docela hnusně. Je, tak na to se bude zachytávat špína jako bláze. Tak a můžeme rovnou na další. Tak to máme tady něco. Rubber band. Jo, a jsou to oni. Já jsem si objednala 1000 kusů. No, jo, ono možná, no to chce, nebo 100 kusů možná. Tady těch mini gumiček, průhlednej. Je to, když si děláte prostě stulíčky nebo copánky, já mám hrozně málo vlasů, takže já si tam nemůžu dát normální gumičku, potřebuju prostě ty malý. Jenže já mám samý barevný, takže jsem se objednala tyhle průhledný. Je, a pak tady jsou ty, ona oranžová. Ne, a dokonce dvě oranžový, pane bože. No, tak já jsem si objednala, to jsem myslela teda, že bude krásný. Tyhle tři věci, já vám to ukážu. Ona je to teda jako jedna, pane bože. A kdybyste se dívali, tak já pak nenávidím oranžovou. Oni mi dají dvě oranžový. Jsou to vlastně takovýhle malinký makronky. A když je otevřete. A už. A vy vlastně můžete takhle otevřít. Jsou to dozičky. Tak je zase zavřete a můžete je mít na stole. Jako makronky. Tak. No ale to mě teda štve po dvě oranžový zrovna, tyjo. Má klepne. Až
ještě tady něco je v tom balíčku. Už je prázdnej. A prstýnek. Možná takhle. Bych ho mohla nosit. A jsou takový dvě šipky dolů. Tady máme, měl by to být brush. Jo, tak to ani není brush, hele. Já jsem si objednala tekutou rtěnku od Kylie. Jestli nevíte Kylie Jenner, Kardashianovi. A hodně po YouTube kolovaly videa, kde vlastně youtuberky srovnávaly tyhle ty rtěnky z AliExpressu a ty originál od té Kylie, ty originály. A vím, že některý z nich tam říkali, že i dávají přednosti z AliExpressu. Takže já jsem si objednala tuhle. Je to Posy K. Má teda takovýhle aplikátor. A schválně ji zkusíme. Je, no ale tak to teda se natírá úplně nádherně. Ta barva je teda taky pěkná. Já si ji teda potom zkusím na pusu. Určitě vám dám vidět, ale teda hrozně hezky se to natírá, jako. Je fakt pěkný, teď jde o to, jak to bude vypadat na tý puse, no. Další balíček tady mám tenhle. A je to další lesk neboli rtěnka. Tohle to jsem si myslím objednávala úplně jako poslední. Takže to přišlo teda pěkně rychle. To je normální, jako by ta jejich nějaká čínská. A mi se hrozně líbila ta barva. Je to Long Lasting Lip Gloss od značky Dragon asi. Je to 26. Je to číslo 26. Takže já ji zkusím hnedka tady vedle té Kylie. No, tak to je krásná barva. Ježišmarja, ta nádherně voní. Teda. Tak to je krásná vůně, to je fakt nádherná vůně. Takže další balíček je tady ten Grinding Bit Brush. Ale tohle bude možná už ten brush konečně. A je to tenhle brush. Je to tady ten, určitě jste o nich už slyšeli, je to jako hrozný boom. A nějaká ta sra těch štětců stojí 10 000, snad jsem slyšela, teď bych možná kecala, jo, nevím to jistě, tohle jsem slyšela. Vím, že je to teda hrozně drahý. Ale prej jsou zase na druhou stranu fakt dobrý. Tak je, no tak to je příjemný, to je fakt hrozně příjemný. No tak to je nádhera. Já jsem se bála hlavně toho, že prostě to nebude příjemný vůbec. Ale jako to je fakt teda. Zážek je úplně boží, jako. Fakt úplně jemňoučkej, úplně. Tak další balíček tady máme Keychains. Jo, tak to už taky možná vím, co je. A to bude asi taky další věc, kterou použiju až u dalšího videa. Ano a je. Určitě je znáte, jsou to tady ty chlupatý koule. Někdo to má rád, někdo to nemá rád. Já teda jsem jí objednala z jednoho důvodu a ten si dozvíte. Myslím si, že do týdne možná. Takže další, to je větší balíček trošku. Ano, takže a tohle je hlavní aktér toho, co vlastně, na co jsou ty věci, co jsem říkala, že jsou na příště. A to jsou kryty na telefon, jsou to obyčejný kryty na telefon, objednala jsem dva bílý, světle fialovej a červenej. A jak říkám, dozvíte se proč a na co v příštím, možná až před příštím videu a máte se na co těšit. A teď už určitě všichni víte, co to bude, no, takže to necháme. Ale schválně určitě, napište mi do komentářů, co si myslíte, že budu připravovat tady s těma věcma. Jako další video. Mě by to hrozně zajímalo, jestli na to přijdete. No to teda není nic těžkýho na to přijít, ale... No a další balíček tady máme. A to je ten druhý brush. Jo. A je to brush. Čiže on je takhle zabalený. Tak, vypadá takhle. Myslím, že to je, že... No, tak ten je taky příjemný hodně.
No a poslední dvě věci, které tady mám, tak ty jsem si jistá, že vím i nerozbalený, co jsou zač. Protože je to na nich napsaný a myslím si, že by to tam nepsali, kdyby to tak nebylo. Ano. Je to letící pistole. Ano, hot glue gun. Tak to já ji teda vyzkouším, já se těch věcí trošku bojím. Že se spálím, anebo že bouknou a tak. Ale tak snad, no to vypadá jak dětská hračka, jako docela tady to asi, no. Ale jo, tak snad. Takhle vypadá. No, on off dole. No. No a ta druhá věc, tak to je tady taky právě napsaný, to je k tomu, tady je napsaný Hotmail Blue Sticks. Protože musíte mít ty tyčinky k tomu, že jo, s tímhle tyhlem jakoby. Tak ty mi přišly tady. Fíte smrad. No, takže ty mám tady. A abych vám pomohla teda k tomu, jak mi máte napsat do komentářů, na co si myslíte, že mám tam ty věci, tak tyhle dvě věci k tomu taky patří, takže teď už musíte vědět, na co to je a co to je a co se bude dít. Je to všechno, já jsem otevřela všechny balíčky, které jsem tady měla. Teď mi toho přijde nějak málo, jak jsem to otvírala, ale asi teda není. A teď budu přemýšlet, co mi teda nepřišlo, protože vůbec netuším. Ale co bych řekla, no, tak já jsem spokojená, já si myslím, že všechno, co jsem si objednala, tak vypadá a splňuje ten účel zatím teda, který má. Nadšená jsem teda z těch lesko rtěnek nebo rtěnek, protože obě ty barvy se mi hrozně líbí a doufám, že budou teda vypadat takhle i na ústech a že vydrží a že budou fajn. Jediný, co musím teda říct, co mě nehorázně zklamalo, z čeho jsem smutná a naštvaná, jsou ty makronky, protože prostě já teď, když se na to koukám v tom jiném světle, tak jde vidět, že tahle teda oranžová úplně není, je to taková ta lososová, která mi zase tak jako nevadí. Takže OK, to beru, ale tahle to je prostě... Wow, to je prostě přímo ta oranžovka, úplně pošklivá. Já nevím, každý má svoji oblíbenou barvu. Některý lidi mají neoblíbenou barvu, já úplně přímo nenávidím oranžovou. A nic proti oranžový, pokud ji někdo máte rádi, tak ji mějte rádi, jo. Někomu se může líbit zase nejvíc oranžová, ale já ji prostě úplně nesnáším. Takže asi někomu tenhle makronku daruju. Nebo nevím, no. A půjdu se hlavně podívat, jestli jsem si tam vybírala barvy, protože mám pocit, že jsem si je vybírala. A tak asi ne, no. A nebo to přišlo nějak špatně, nevím. Uvidíme. Každopádně tohle by bylo asi teda všechno. Jestli mi přijdou ty další věci ještě teďko do konce dvou týdnů nebo týden, kdy budu točit vlastně srpnovej haul, tak bych je zařadila do toho, když tak vám to k tomu řeknu. A odkazy na všechny tyhle věci, co jsem tady teďko rozbalovala, najdete teda dole u popisku videa. A hlavně mi nezapomeňte napsat, co si myslíte, že bude v tom dalším videu, ke kterému mi vlastně přišlo pár těch věcí, co jsem tady otevírala. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste víc takovýhle videí, tak mi určitě nezapomeňte dát like a taky mě můžete odebírat. Ještě bych vám chtěla říct, že tenhle týden nebo poslední týden vlastně nebyly videa. Já jsem se zatím snažila natáčet videa dvakrát týdně, ale teď jsem týden nenatáčela, bylo to kvůli tomu, že jsem byla na dovolený, takže vám ještě z dovolený budu stříhat takovej menší vlog. Takže od příštího týdne zase bude všechno ve starých kolejích a budu se snažit postovat videa dvakrát týdně. Takže se mějte a uvidíme se příště. Pa!